já jsem Monča a povedu v Ivančicích kurzy pole dance. Pole dance je moderní disciplína, sportovní a taneční. Díky pole dance zlepšujeme svoji sílu, flexibilitu a vytrvalost. S pole dancem může začít každý, vůbec nerozhoduje, jaký typ postavy máme. Postava se přirozeně tréninkem zpevní. Nemusí se nikdo bát ze začátku, začínáme jednoduchýma věcma a postupně se propracujeme k těm složitějším. Pole dance si zamilujete, protože díky pole dance můžete překonat gravitaci. Takže ničeho se nebojte a pojďte si to vyzkoušet se mnou. Lekce budeme mívat ve čtvrtek od 5 hodin. Přijďte si pole dance vyzkoušet a věřím, že si ho zamilujete stejně jako já.